Přátelé, jsme zpátky, tohle byl Ben Kristoval a my tady máme pro session připravenou takovou malinkatou soutěž, taková challenge, jmenuje se to rychlo otázky. Jenom, to spíš takový výslech, teda. Ano, jenomže tím, že vás tu je hodně, tak je to takový výslech a půjdeme postupně. Jsou to klasické životní otázky, prostě, na který každý zná odpověď, viď? Přesně tak. Tak půjdeme postupně, tak pojď, první. Tak jo, tak pojďme, Kristýnko. Kdyby zvířata uměly mluvit, které by bylo to nejsprostší? Napadl mě dikobraz. A proč zrovna dikobraz? Ne, nemusíš o to vydat. Pojďme dál. Prase. Prase. Bez rozmyslu, šup. Hovní vál. Hovní vál. Ne. Jsi prostý samo o sobě. Tygr. Kdo? Tygr. Já všichni to mám. Ono je no, tak nějaká kachna s nějakým piskem. Já jsem nečíkal od týhle soutěže, že tohle. Pojďme dál. Já začínám. Dobře, a pojďme to je moje oblíbená. Tato. Pojďme od Taťány. Okay. Co by byla první věc, kterou bys udělala, kdyby ses probudila jako muž? Ježiš, šla bych čůrat, ne? To my děláme, když se probudíme, to je pravda. Ano, dál. Kolikrát ani nestíhneme stát postel, že? Abych zkoumala své tělo. Zkoumala? No. Aha, OK, rozvine to někde. Tak je určitě postavila bych se před zrcadlo. Jasně. Zkoumala bych se. Nebo bych se rovnou podívala do trenek. No tak jsem to jako jak myslela. No. Já bych šla zbalit holku. Hezky. Hezky. OK, tak jo. Pojďme zase zleva. Buď bys musela chodit nahá, nebo by všichni nad tvojí hlavou viděli bublinu s tím, co si myslíš. Co bys jsi vybrala? A myšleno chodit nahá jako na furt. Nahá. No, tak. Asi ta bublina. Bublina. Jo, určitě bych radši viděla, co teda. Si myslí. Ne, radši bych viděla, co si ostatní. Nebo jo, já bych nejradši viděla, co si ostatní myslí. Jasně, ne, no to tu bublinu bych chtěla radši. Taky bublina. Určitě bublina, jako byla bych ráda, aby ostatní věděl, co si opravdu myslím. Fakt bys byla ráda? Bylo by to jednodušší, aspoň bych se vyvarovala jako srážce fakt s takovýma lidma, který prostě absolutně, jako ne, někdy lepší, když fakt lidi jako ví, na čem jsou a co si jako ten druhý myslí a nikdy to nejsou schopný pochopit jako. A nebo to někdy ty lidi nejsou schopní říct těm druhým. No oni to třeba jsou schopní říct a někteří to nechci nechápou. Prostě jsou lidi nechopní. Protože my si myslíme, že vy to pochopíte. To je ten problém. S těma myšlenkama člověk umí pracovat, no, že jo? My dáváme takový ty náznaky a... Ale ty náznaky jsou strašně malý. No. To jsou takový impulzy, které nic... A ty náznaky pro nás jsou už úplně obrovský. Ale my to furt jako neto. Právě dostáváme proto... se do války vlastně mezi chlapem a ženskýma, viď? To je taky potřeba trénovat být chlapem, že jo? Právě proto, aby si chápal ženský, že jo? To není jednoduché. Takhle. To je super otázka, tohle nechci. Líbí se vám spíš chlapi jako takový ty drsňáci, nebo jako cítě, prostě romantický, nemusí mít svaly, a nebo takový ten fakt jako namakaný, co prostě jde z něj. Dřevorubec v košili. Romantický, jo. Určitě. Romantický. Jo. To je prostě správná odpověď. Nemá to někdo jinak? Já tak jako půl na půl. Já taky určitě. Já takže ty nepotřebuješ svaly prostě. Ne, vůbec. A tady nejde o svaly. Ne, jako o svaly. Tady o sílu charakteru, no. O sílu, o mužnost prostě. Tak jako, když bychom měla chlapa, který ho postavím tady do kouta, tak jenom stojí tady do rána a bude tam tak jako to. Takový... Jsme silný ženský, my potřebujeme silný chlapy, ale nejde o síle já jako fyzicky. Já jsem ženská. Mně stačí i ten bez svalů. To nevadí. Ne, já to asi chápu. Máme tady další rychlou otázku. Fotbalista, hokejista nebo muzikant? Muzikant. No nemrať se správně. Já nevím, asi radši nic z toho. Wow. Ano, kačka. Muzikant. Tak já mám hokejista, takže hokejista. Aha. Já taky mám ta hokejista, musím říct hokejista. No jasně, to je povinnost. A s kým chodíte holky, jaký máte hokejisty? Ty máš dobrý. Veterána, prosím tě. Veterána? Jako hokejistu veterána. Pa? Už nehraje, ale jako tak přijde, že to s ním býval, hrál hokej dřív. A třeba nějaký klub napovíš? Ne? Tak hrál za Slávy tady v Praze a předtím za Litvínov. To co jsem tak pojavil jel jako na Omalu. Jakože... No máš, řekni to jméno, neboj se. Ale neznáte. Podle mě jo. Třeba diváci budou znát. Tak jako myslím, že to se jmenuje Pepa Smolík, ale... Já jsem Pepa Smolík a Smůli, mám tolik. To byl Smolíkový, že jo? No, ten seriál. No, ale to říkal, že jako, no, to jako není on, ale vždycky říkal, že tady kvůli tomu jako na škole se mu smáli, že z toho to byl nějaký problém, no. A Taťáno, tvůj přítel hraje za co? Teď hraje ve Francii. Ve Francii. Přes čtvrtý rok hraje v zahraničí, takže nehraje v Čechách, ale Spartan, no, spartianský. Uh-huh. A vydáte se? Ale jakoby asi jo, jinak by to nekapalo, ale... Ale když spolu chodíme, tak se nikdy vídat musíme. Jasně. Teď jde o to, jak často. Vídáme se míň, protože samozřejmě mám toho hodně a teďko před tou
soutěží samozřejmě to není tak jednoduchý, ale nějak tak jako my jsme spolu dlouho, jsme spolu skoro 8 let, takže máme pevný vztah, vydrží všechno. Tak to je důležitý, vej. Budovat to prostě. Samozřejmě. Já si myslím, že tenhle díl Mixer Show bude takový legendární, protože se tady dozvídáme něco z ženských krásných impulzů. Ultimátní odpovědi. Taky jsme se dozvěděli to, že muzikanti jsou víc sex než sportovci, což přesně. Já jsem razil celý život. Konečně jste to potvrdili. Za chvíli jsme zpátky, stále sledujete Mixer Show na očku.